Tak rodinko, dvě věci před začátkem tady toho videa. Ta první tradiční, chtěl bych poděkovat těm z vás, kteří využili ty možnosti těch placených komentářů, aby tady tím způsobem podpořili moji tvorbu, velice si toho vážím. A v dnešním videu bych rád poděkoval tradičně Petrovi Pěnkovi, Davidovi a Romanovi Kovářovi. Ohu, ty se super posral. Moc děkuju, velice si toho od vás od všech vážím. A ta druhá věc, mám tady zase problémy, vole, nějak s tím debilním internetem. A jebal jsem se s tím, neměl jsem absolutně čas řešit to video, takže tady ten týden, pravděpodobně možná i ten příští, protože vůbec nemám tušení, jak bych to vyřešil, tak vám sem dám některý ze starších videí, který se tady na YouTube nikdy ale neobjevily, aby to pro vás bylo něco novýho. A proto dnešní jsem vybral poměrně zajímavý. Myslím si, že se vám bude určitě hodit, takže... Díky za pochopení, všem vám moc děkuju za podporu a jdeme na to! Jo, tak vy byste chtěli velký a pevný svaly, jo? No tak jenom neseďte u té televize, ty vole, pojďte něco dělat, ne? Je to jednoduchý. Ale jedině, až tohle dokoukáte. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadá dobře můžete, i když budete makat třeba takhle v klidu doma. A protože jste se rozhodli cvičit doma, tak se určitě potýkáte s tím, že doma máte nedostatek vybavení a taky nedostatek zátěže. A protože já sám cvičím hlavně doma a potýkám se úplně s tím samým, tak vám ukážu tři tipy, které mi pomohly vybudovat si doma takovouhle postavu, která třeba může stačit i vám. Takže si namasírujte svalíky a jdeme makat! Na začátku tohohle videa bych každopádně rád objasnil jednu věc a to je ta, že nejsem žádný profesionální kulturista, není to pro mě středobod vesmíru, nehrotím to cvičení tolik, nehrotím ani to jídlo, prostě ty, co mě znají, tak moc dobře vědí, že jdu prasárny a cvičím tak halabala prostě takhle doma, jak to tady poskládám, jak vidíte i vy. A samozřejmě mám taky na sobě spoustu chyb, spoustu disbalancí, protože jsem udělal nějaký chyby na začátku toho cvičení, doma je to takový hodně improvizovaný a rozhodně to, co říkám, neberte jako nějaký boží slovo nebo že prostě jsem nějaký vševěd, jo, prostě jenom se vám tady snažím ukázat, jak jsem se ke své postavě třeba dopracoval já, protože věřím tomu, že spoustě z vás to může pomoct a pokud vám třeba stačí to, jak vypadám, tak určitě můžete některý z těch mých rad vyzkoušet a něco si z toho třeba vzít. Pokud si z toho nic nevezmete a jenom se mi tady vysmějete v komentářích, není problém, ale doufám, že většině z vás to může pomoct a proto to taky dělám, abyste dokázali z toho minima doma vyždímat úplný maximum, aniž byste se s tím museli plácat třeba 2 hodiny denně, jo? To je jenom slovo úvodem, abyste věděli o co go a můžeme jít na to! Takže první a v podstatě ten nejdůležitější tip, který bych vám doporučil dodržovat, obzvlášť takhle doma s tím minimem vybavení a s malou zátěží a s improvizovanýma prostě podmínkama, je to, abyste cvičili série do vyčerpání. Jo, zase, je to individuální, neplatí to třeba pro vás, který se začátečníci, nemusí to vždycky platit u všech, pochopitelně, vždycky to záleží na tom vašem osobním pocitu. Každopádně mám vyzkoušený, že pokud si na začátku třeba vašeho trénování dáte nějaký zpevňovací období, kdy budete ty svaly dostávat do správné kondice a učit se ty správné pohybové návyky, tak potom, když postupně najedete na série do vyčerpání, tak to bude pro ty vaše svaly, které takhle posilujete zejména doma, třeba s tím minimem vybavení, naprosto klíčový a zásadní. A co je klíčový u toho vašeho tréninku, je to, abyste ty svaly vyčerpali, abyste je zničili, abyste donutili do toho dalšího tréninku ve fázi té regenerace do sebe nasát víc živin, než kolik tam bylo předtím, abyste donutili narůst na tom objemu, nasát do sebe všechno možný, abyste prostě příště ten trénink s těma vašima svalama zvládli. Díky tomu, že tam budete jezdit i série do vyčerpání, budete se pořád zlepšovat, tak pochopitelně ten sval bude mít pořád nutnost a potřebu se zvětšovat, protože vy mu budete pořád nakládat víc a víc, protože když jste jeden trénink udělali třeba kliků 50 do vyčerpání, tak příští trénink, když jste ten trénink jeli celý předtím do vyčerpání, tak příští trénink už třeba budete schopný udělat 52 a další trénink třeba 53. A takhle se můžete postupně zlepšovat samozřejmě a díky tomu pořád nutí ty svaly k tomu růstu. Série do vyčerpání, jediná věc, kterou byste rozhodně neměli vynechávat, pokud cvičíte prostě doma. A věřím tomu, že i pokud cvičíte ve fitku, tak spoustu z vás má
nemá takový přírůstky jenom proto, že se během toho tréninku prostě flákáte. Nesmíte se flákat, není důležitý, jak dlouho cvičíte, ale jak intenzivně. Čím větší bude ta intenzita, tím víc zničíte ty svaly, tím víc budete ty svaly dohánět na hranici jejich schopností a budete nutit tomu růstu. Takže cvičte ty série do vyčerpání, pokud je to vašich zdravotních schopnostech, pochopitelně. Jo, je to individuální, takže neberte to zase jako boží slovo, ale jako radu, kterou rozhodně vyzkoušejte a uvidíte, že ten trénink a vaše svaly posunete na úplně jinou úroveň. A tyhle série do vyčerpání pro vás jednoduše znamenají to, že musíte zapomenout na ty určitý počty. Kolik z vás to sakra dělá? Jo, cvičíte, napočítáte si do 10, zahodíte činku, dáte si pauzu a takhle znova zase 10 opakování. Vidím to na internetu, všude možně u různých radílků, že vám tam píšou ty počty těch sérií, prostě 4x 10, 8, 6, 4. Ptákovina prostě, jo, vůbec to takhle nemůžete brát a musíte ty série jet do vyčerpání, pokud chcete ten sval dohnat na nějakou hranici jeho sil prostě, abyste ho donutili k tomu růstu. Takže zapomeňte na počty opakování a jezděte to prostě do vyčerpání, soustřeďte se na ten váš pocit a zaměřujte se na to, jo. Pravda je ta, že třeba u kliků uděláte klidně v první sérii 50, někdo 70, někdo 100 kliků, ale v té druhé sérii už jich rozhodně tolik neuděláte, pokud se to jeli do vyčerpání, jo? Protože vy byste mohli udělat klidně 4x20 kliků a nic to s váma neudělá. Ale když první sérii uděláte 70 kliků a v té další už jenom 30 a potom v té další už jenom 20 a potom v té poslední už třeba jenom 12, tak to sakra znamená, že ten sval budete mít totálně odštavený a budete ho mít totálně potrhaný, zničený a donutíte ho, že do toho dalšího tréninku vyroste. Takže zapomeňte na počty opakování a jezděte ty série do vyčerpání. Jo, soustřete se na ten pocit. Nebuďte, no, nechci být sprostý, prostě, ale musíte, víte co, pořádně. Každopádně si pamatujte, že pokud už máte pocit, že nemůžete, tak je to většinou kvůli tomu, že to vaše tělo se vás snaží trošku přečůrat, takže je to jenom subjektivní pocit. Zkuste udělat ještě 3, třeba jenom částečný a uvidíte, jaký to bude mít brutální efekt na vaše přírůstky. Druhá věc, která je zásadní takhle u toho cvičení doma s těmi vybavení, je to, abyste dělali krátké pauzy. No, je to zase jednoduchý, protože když vezmeme v potaz to, že máte jezdit ty série do vyčerpání, tak pochopitelně, pokud budete mít dlouhý pauzy, třeba jako to vidíte ve fitku u někoho, že tam odjedou nějakou sérii, potom si dají 3minutovou pauzu a potom cvičejí znova. Jo, pochopitelně takhle je to taky možný u silových tréninků nebo prostě u velkých zátěží. Pochopitelně je to takhle možný, protože byste se mohli zranit nebo byste ten sval dostatečně nezregeneroval na další sérii a bylo by to k ničemu. Každopádně u těch lehkých váh a u toho provizorního vybavení, které takhle doma máte, s vlastní váhou a podobně, tak je důležitý dělat krátký ty pauzy. Vy si s těma lehkýma váhama nějak nezničíte. S posilovací gumou, i když si dáte 20-vteřinovou pauzu, tak ona vás nepustí stejně do nějakého extrémního přetížení, protože prostě je to lehký. Ale zároveň díky té krátké pauze ten sval se nestihne tolik zregenerovat a vy díky tomu v další sérii nebudete dělat 50 opakování, ale už jenom třeba polovinu. To znamená, že když si uděláte 50 kliků do vyčerpání, dáte si 20-vteřinovou pauzu, tak už jich rozhodně znova 50 neuděláte. Na druhou stranu, když byste si dali 3minutovou pauzu, tak byste možná udělali, možná byste udělali 40, možná 45. A proto je důležitý dělat ty krátké pauzy, protože absolutně není důležitý, jak dlouho trénujete, ale jak intenzivně, jo? A to je zase stejný princip tady u těch krátkých pauz, že prostě vy díky tomu donutíte ten sval jet na hranici jeho schopností a možností, donutíte ho prostě zvětšovat ten svůj objem, donutíte ho k tomu růstu nebo k tomu, aby se dostatečně zpevňoval. Ať už jste začátečníci nebo pokročilí, prostě mohli byste se už od začátku učit dělat krátký ty pauzy. U nohou třeba mám 30-vteřinový pauzy, u těch izolovaných cviků, třeba u bicepsu, třeba jenom 20-vteřinový pauzy. Tam, kde vím, že mám větší sílu, tak mám ty pauzy klidně i kratší, jo, pochopitelně. Dělejte to tak, že si třeba mezi sériem a počítáte do 20 nebo do 30, anebo si pořiďte nějakou prostě časomíru do telefonu, která vám to bude odpočítávat.
kterou si vždycky zmáčknete po skončení vaší série. I tak to jde udělat, máte hodinky, můžete koukat na hodinky, můžete udělat jakkoliv. Časem si určitě naučíte, kolik asi tak těch 20 vteřin nebo 30 vteřin trvá, abyste nemuseli furt koukat na hodiny nebo si něco počítat, ale rozhodně zařaďte ty krátké pauzy a uvidíte, že i potom s tím lehkým závažím dokážete dělat těch opakování tolik, aby to podporovalo ten váš objemový růst. No a další obrovskou výhodou tady toho systému je to, že to bude výrazně posilovat kondici vašeho kardiovaskulárního systému a všeobecně zlepšovat vaši kondici třeba i ve vytrvalostních sportech, nehledně na to, že to bude podporovat vaše spalování, protože budete mít vysokou tepovou frekvenci, bude to urychlovat váš metabolismus i po skončení toho tréninku, takže tenhle systém mi funguje dlouhý léta, je to pecka. Ježišmarja. A třetí věc, kterou vám takhle určitě musím doporučit, je to, abyste poměrně často střídali způsob toho tréninku a posilovací pomůcky, se kterýma budete ten trénink provádět. Je to z toho důvodu, protože to vaše tělo, obzvlášť takhle s tím lehkým závažím, si na ten trénink velice lehce zvykne a bude mít prostě ty svaly už nastavený tak, abyste ten trénink jednoduše zvládali. Ale on ten trénink prostě nemá být jednoduchý, ono to má být sakra těžký pro to, aby vám ty svaly prostě mohly vyrůst. Takže vy pořád se musíte snažit to tělo nějakým způsobem překvapovat. Já to dělám tak, že téměř každý trénink posiluju s jinýma pomůckama, jednou jedu biceps činkama, jednou s posilovací gumou, jednou s TRXem, jednou třeba s vlastní váhou. Pokaždý se to dá udělat trošku jinak, pokaždý se dá změnit pořadí těch cviků, ale pokaždý musím se snažit o to, aby jsem to tělo dohnal do toho vyčerpání, aby si to tělo zároveň na nic jakoby nějak nezvykalo. Protože pokud pojedete půl roku v kuse úplně ten stejný trénink, tak to dosáhnete do nějakého prostě maxima, i třeba s těma sériema do vyčerpání a ten sval už bude nějak tak jakoby vyčerpaný a vy v podstatě byste mohli ty opakování zvětšovat do nekonečna. Ale pokud čas od času prostě změníte ten trénink, změníte ty posilovací pomůcky, se kterýma to budete cvičit, tak to tělo pořád nebude vidět, co a jak vlastně, co ho bude čekat příště a pořád to pro něj bude nějaký impuls tomu, aby rostlo a pořád budete mít šanci ho ten sval dostat do toho vyčerpání, aby prostě rostl. Takže měňte často ty posilovací pomůcky, můžete klidně každý trénink na svalovou partii vodit úplně jiným způsobem a vždycky budete se muset snažit o to, abyste ten sval prostě vyčerpali. Jo? Pomůže vám k tomu právě to, když ten trénink budete často měnit. Každopádně to, že nemáte třeba doma tolik posilovacích pomůcek, jako třeba mám já, neznamená, že jste odsouzený k zániku, protože měnit způsob toho trénování neznamená měnit jenom posilovací pomůcky, ale taky způsob, jakým ty cviky budete provádět, protože jednou to můžete dělat rychle, pumpovat to tam, udělat těch opakování třeba víc, ale po druhý to můžete dělat pomalu, dávat si prostě na čas s tím provedením a udržovat ty svaly co nejdelší dobu v tom napětí. A obojí bude mít na ty svaly efekt, obojí ty svaly bude šokovat, obojí je potrhá a z obojího vám to poroste. No a taková bonusová rada nad tady ty všechny tři, který jsem vám teďku řekl, to, abyste si to taky mohli zkontrolovat, že jste opravdu ten trénink odjeli dostatečně a že prostě to byl kvalitně odjetý trénink, tak to, co mě pomáhá, je to, že si vždycky zaměřím na to, aby jsem ten druhý den ty svaly minimálně cítil, aby mě bolely, aby když je protáhnu, aby jsem cítil, že tam je nějaký napětí určitý nebo nějaká svalová bolest. Protože to znamená, že ten sval jste vyčerpali, že jste ho dohnali k nějakému vyčerpání a že máte šanci, že naroste na tom objemu. Jo, spousta z vás mi bude namítat a i na internetu se můžete přečíst, jak to prostě není důležitý, jak to není nutný. Já s tím úplně nesouhlasím, nejsem s tím úplně ztotožněný, protože je to zase můj nějaký osobní pocit a můj pohled na věc, protože vím, že od začátku jsem se zaměřoval na to, aby mě ty svaly nebo ty svaly z toho tréninku další den prostě bolely, abych je cítil, protože to je pro mě nějakým způsobem kontrola, že jsem opravdu ten sval, že jsem ten trénink odjel prostě intenzivně a neměl jsem tam žádný rezervy. Jednoduše díky tomu vím, že pokud mě to nebolí, třeba necítím ten triceps další den,
tak vím, že prostě jsem se tam flákal, že jsem mohl udělat nějaký série, nebo spíš opakování prostě navíc, vynutit tam ze sebe trošku větší to maximum a díky tomu, jenom že se na to takhle zaměřuju, že se to takhle hlídám, že se to kontroluji prostě každý ten trénink, tak díky tomu jsem dokázal vypracovat i takhle doma s tím minimem vybavení třeba postavu, jakou takhle třeba na mě vidíte a která může stačit i vám. Je úplně něco jiného, když třeba cvičíte ve fitku s velkýma zátěžema, nebo když máte nějaký sofistikovanější vybavení prostě, jo, kde se ten sval brutálně nějak izoluje, jo. Nebo obzvlášť pokud se třeba začátečníci, tak to tak nemusí být, když to roste prostě i z chleba s paštikou. Ale potom postupem času, když už cvičíte třeba delší dobu, jakože já cvičím delší dobu, tak si neumím představit, že by jsem ten druhý den prostě ty svaly necítil. Nutí mě to se takhle pořád zlepšovat a je to i v tom nastavení ve vás, té vaší hlavě, jestli opravdu chcete mít nějaký výsledky, jestli chcete něco dokázat, anebo jestli je to pro vás jenom takový to, ježišmarja, musím, tak tam něco odflákám. 10. Jo, takhle prostě, když to budete dělat, tak ničeho na té vaší postavě prostě nedokážete. Pokud chcete formovat tu vaši postavu, tak je opravdu bejt na sebe přísný v tom tréninku a jet ten trénink prostě na krev. Jo, obzvlášť takhle, když to cvičíte doma, nic z něho vám tam nezbývá, prostě máte lehký váhy, minimální vybavení, tak prostě musíte to jet na krev intenzivně, jo, neflákat se a sekat to tam prostě, jo. Uvidíte, že budete mít výsledky, uvidíte, že vám tady ty tipy můžou výrazně pomoct a že se můžete konečně někam posouvat. No, kdybyste si s tím nevěděli rady, určitě podívejte na moje stránky, kde můžete najít úplně všechno, co k tomu vašemu cvičení doma můžete potřebovat. Takže děcka, tímhle s tím je to video do konce. Takže až tohle video dokoukáte, sdílejte to, komentujte to a hlavně nezapomeňte odebírat tenhle kanál Svaly doma, protože mě tak budete prostě dobrý, to ví už i váš mazanec. Máte ho tam? Zbavte se ho, to dokážete. Mějte se krásně dětsku a hepero! Každopádně, ještě taková věc nakonec. Úplně každý video, ať je to reelsko nebo dlouhý video, mi tady komentuje jeden člověk. A tomu by jsem chtěl hodně poděkovat, protože prostě je to snad nejvěrnější tyhle sledující mých videí a to je Pepa Valenta. Takže Pepo, moc ti za to děkuju, i když rozhodně nestíhám odepisovat na všechny komentáře taky, ale všechny vidím a vy moc dobře, že jsi tady u každého videa, takže ať to roste. Doufám, že mi ta guma zase vystřelí oko jako minule. Ne, to bylo nahraný. Znova. Ježiš, já nenávidím trénink břicha. Mám moc. Mám kýlu určitě. Kýlu. No, ne, jsem trapný, pardon.